důležitým tématem dnešního dílu magazínu Hasiči jsou hasící přístroje. S těmi my se setkáváme na každém kroku, ale umíme je vůbec rozlišit, víme, jak je používat. Pojďme si to všechno teď podrobně rozebrat. K čemu jsou hasicí přístroje určený? S hasicími přístroji se potkáváme nejen ve výrobních závodech nebo zemědělských farmách, ale prostě člověk je potkává ve veřejných objektech, jako jsou třeba školy, stadiony, obchody a podobně. A jejich posláním je likvidace nežádoucího hoření v jeho zárodku. Pojďme na druhy hasicích přístrojů. Jaké vůbec známe, jaké se vůbec používají? Známe především vodní hasicí přístroje, nejčastěji s přísadou, aby ta voda byla mrazuvzdorná. Dále pěnové, práškové, ty jsou asi nejrozšířenější. Hasicí přístroje CO2, běžně se jim říká sněhové. A pak to byly ještě přístroje halonové, dneska už se od nich ustupuje a spíše se používá termín hasicí přístroje s čistým hasivem, což jsou jakési ekologické náhrady za ty halony. Když si vezmeme vodní, tak určitě nevýhoda může být to pozor na elektrický proud. A výhoda hasicích vodních? Výhoda vodních hasicích přístrojů, hlavní účinek je tam ochlazovací, takže na pevné látky, které současně s plamenem hořením i žhnou. Takže dřevo, textil, sláma. Pojďme na pěnu. Pěna. Já osobně leta tvrdím, že pěna je nejlepší na hašení požáry hořlavých kapalin. Tam ta úspěšnost je opravdu moc dobrá, ale zase nevýhoda, nebezpečí úrazu elektrickým proudem a zásadní nedostatek, neexistují pěnové přístroje, které by byly mrazovzdorné. A práškové přístroje? U nich není problém s teplotními výkyvy, jo? Takže i při minus 20, naopak extrémně i až do plus 60 stupňů Celsia. A ta obsluha se nemusí obávat, že by mohl být způsoben úraz elektrickým proudem, to znamená, že to je nevodivé. Teď budu zmiňovat zápory. Neskutečná prašnost. Teď pojďme na jednu takovou hodně specifickou třídu. Třída požárů, které jsou označeny F-kem. Někde jsem to zahlédl a nedokázal jsem si představit, co to znamená. Co to je F-ko? F-ko to je jedna z nejmladších tříd zavedená Evropskou komisí v té evropské normě a víceméně jsou do ní zahrnutý samostatně tuky a oleje, ať už rostlinného nebo živočišného původu, používaných právě v kuchyních při tom připravování jídel. A my tady máme jeden takový hasicí přístroj před sebou na stole a ten tam právě, pokud se dobře dívám, to F-ko má. Je to pěnový, dvoulitrový. A máme tady zase nějaká označení. Máme tady 8A, 55B a 40F. Těch 40F znamená, že tento dvoulitrový hasicí přístroj při zkouškách uhasil 40 litrů hořícího oleje. To znamená ideální záležitost do domácnosti. Ano. A pokud by měl být větší, tak určitě pro nějaký gastroprovoz. Vím, že v průmyslových pekárnách se smaží velké množství oleje a tam by takových hasicích přístrojů asi měl být dostatek, tak aby se ten hořící olej dokázal uhasit. Protože když se díváme na to, jakým způsobem se zkoušely podobné přístroje, tak nám to naprosto jasně ukazuje to, že i po hašení došlo opět k zahoření. Hasič zase ustoupil, začalo nám to znova hořet. Potřebujeme na tu hořící hladinu tuku nebo oleje dostat dostatečné množství, aby to pokrylo celou plochu. A to se při prvním pokusu třeba podaří, ale po krátké době to znova vzplane. Já jsem byl nedávno v jedné kuchyni, docela velké, a tam neměli pěnové přístroje, měli tam sněhové přístroje. Sněhové, co je na to? Pravdou je, že tehle ten typ hasicích přístrojů není nějak starý, jsou tady mezi námi pár let a ta osvěta trošku možná vázne, ale samozřejmě to jištění tam je od nepaměti v těch kuchyních. Tam ty fritézy zpravidla mají těch 75 litrů oleje, takže jako to nebezpečí tam samozřejmě je podstatně větší. Ale ty sněhové hasicí přístroje z dřívější doby tam jsou ze dvou důvodů. A ty já dost dobře chápu. Ten první je, že při použití sněhového hasicího přístroje jedná se o plyn, oxid uhličitý, který víceméně po použití se odpaří a zmizí a víceméně nic nepoškodí, nemusí se po něm uklízet a nejsou v té kuchyni ztráty, pokud je nezpůsobil ten požár.
Druhá věc je, že prostě je nevodivý. To znamená, jestli jsem tam kuchařem 2 roky a nevím, kde je hlavní vypínač elektrického proudu, není to na škodu a nemusím se bát, že mě to ublíží. Problém je ten, což vidíme i na tom záběru, že sněhové hasicí přístroje nemají ochlazovací schopnost. Takže oni krátkodobě 3-4 sekundy dokážou tu fritézu uhasit, ale po rozplynutí oblaku toho oxidu uhličitého se tam vrací zpátky vzdušný kyslík, který to znova vzplane. Ta teplota toho oleje je obrovská, takže dojde opět to. Takže třikrát zopakovat třeba ještě úplně to neuhaslo. A pak by to chtělo druhého kuchtíka, který s nějakou deskou, s nějakým plechem, to ty čase přikryje a pak bychom byli úspěšní. Vy už se v téhle branži pohybujete spousty let přednášíte, máte přehled, víte, co se děje. Vyvíjí se naše populace v tomhle směru, ta osvěta, to, jak se lidé chovají za ta léta? Musím říct, že jednoznačně. Jednoznačně kladně a to bych chtěl naše spoluobčany pochválit, že jsou si toho nebezpečí vědomí, ty hasicí přístroje si pořizujou, aniž by je do toho někdo nutil. Vidím to na tom kusovém prodeji, jak se to neustále zdvíhá. Ve spousta případech oni znají ty hasicí schopnosti, které jsme tady zmínili a nespokojou se standardem, chtějí vyšší výkonnosti a prostě jestli tam je rozdíl pár korun, už neřešej. Takže za to jim patří poděkování. Do dnešního dílu magazínu Hasiči nám přispěli hasiči z Olomouckého a Karlovarského kraje. A tak se pojďme podívat na záchranu lyžařů z lanovky a probození stropu pod tíhou sněhu u úpravny vody. V sobotu 16. února krátce před 16. hodinou přijalo operační středisko HZS Olomouckého kraje informaci o 60 až 80 lyžařích uvězněných na lanovce ve ski areálu Filipovice. K záchraně se kromě pracovníků lyžařského areálu přidali hasiči z Olomouckého, Moravskoslezského a Jihomoravského kraje, kolegové z Polska a vrtulník policie České republiky. Záchrana všech lyžařů se obešla bez zranění. Hasiči Karlovarského kraje zasahovali u propadlé střechy úpravny vody v Myslivnách u Božího daru. Pro odklizení sněhu bylo nutné zajištění zasahujících hasičů a proto byl povolán autojeřáb ze záchranného útvaru Hlučín. Z ramena autojeřábu na lanové technice potom hasiči ručně odklízeli sníh ze střechy budovy. Po propadu připravili hasiči spolu se statikem zajištění části budovy. Až do nočních hodin stavěli zajištění z dřevěných trámů. Výdřevu potom zkontroloval statik a hasiči tak mohli odklidit zbytky sněhu bez nebezpečí propadu. Potom po opětovné kontrole statikem mohl vlastník zahájit opravu budovy. Jaro už nám opravdu klepe na dveře a začínají se běhat první závody v požárním sportu. A tak se na jeden takový netradiční závod teď půjdeme podívat. Vítám vás na 6. ročníku v Kladrubech nad Labem při účasti na memoriálu Františka Doubravy. Byl to náš dlouholetý člen hasičského sboru. Slavnostní zahájení je vhodné i pro předání ocenění. Poprosil bych pana Hnídka, Jirku, přistup ke tvým narozeninám a práce u hasičského sboru v Kladrubech nad Labem ti předávám sošku svatého Floriána. Doufám, že tě bude těšit. No určitě. Ale ještě řekni, kolik mu bylo. A bylo mu 50 let. A dneska platí. Zahájení máme za sebou a jednotlivá družstva se připravují na první disciplínu. Pro hasičská družstva jsme si tu připravili 3 kola s tím, že je to víceméně všechno takové netradiční. Ano, a první disciplínou je požární útok. Jenomže voda se nebere z nádrže, ale přímo z jezírka. Útok se běží na 3 proudy. Ne, nadávám prostě. Thank you.
Počasí nám vyšlo, doufám, že se všichni budeme dobře bavit a náramně si to užijeme. Druhou disciplínou je štafeta. Po startu se zapojuje savice a pomocí žberovky se musí srazit kuželka. Další dvojice potom překonává lávku a běží do cíle. Jedem. Figurka ještě stojí. A už leží. A traka. Nech tam braka. Hod na blato. Stop. A začne práce se žberovkou. Účelem je srazit figurku. Figurka leží. Dávej! Nejdajmanější jízda na trakaři. A stop. Hadíčka roztažená. A figurka leží. Jedem. Všichni je pozbuzujte, dodávejte jim. Je to obdivuhodná práce tyho mladiny. Pumpujou, figurka ještě stojí. Hodně jedu tou žberovkou. Figurka leží, výborná práce. A jdeme na trakař. Bčko na trakaři a už ho vezou. Všichni na platu. Tak. Pomalu. A všichni na platu. Třetí disciplínou je opět požární útok startující před lávkou. Voda se bere opět z jezírka a při útoku se překonává překážka v podobě okna. Útok končí sražením terčů. Musí být fofr. Máte co dohánět. Voda je výborně na Bčku. Počasí vyšlo a během závodů si borci i diváci užili i dost zábavy. Nejlépe se dařilo borcům z obce Labětín.